Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Jak už jistě víte, tak jsme se spolu projeli po Písku, po Českých Budějovicích, kde jsem vám ukazoval má oblíbená místa. A dneska bych vám tato místa moc rád ukázal v Týně nad Vltavou. Tak jdem na to. Týn nad Vltavou asi není úplně místem, do kterého byste se vydali, protože byste jeli do Týna nad Vltavou. Spíše je to místem, do kterého zavítáte třeba z dovolené v Českých Budějovicích nebo z tábora. Když sem přijedete, tak pravděpodobně zaparkujete tady u penzionu Borař a čínské restaurace u penzionu, těžko říct, jak se jmenuje. Tady na tom místě je stále parkování ještě zdarma. Zaparkovat se dá samozřejmě i na náměstí, kde je ale nutné za parkování zaplatit. Toto parkoviště se vlastně nachází mezi dvěma mosty. A to je Nový most, až ke kterému dosahovala voda při záplavách v roce 2001, a Starý most. Oba dva tyto mosty můžete znát z filmu Kameňák, který se zde natáčel. A to jak jednička, tak dvojka. Jestli se nepletu, tak myslím, že i trojka. Takže možná, že vám budou některá místa povědomá, a pak, ať si vzpomenu, že to místo, kde zrovna budeme, je právě z Kameňáku, tak vám to ukážu. Jako první bych vám rád ukázal nějaká doporučení na podniky, kam si zajít na jídlo. Pokud zaparkujete tedy na parkovišti u čínské restaurace, tak tu vám můžu s klidným srdcem asi doporučit. Je to klasický Číňan, kuře kung pao, kachna kung pao, všechno kung pao, a mají tam spoustu koček. Naproti tomu je penzion Vodař, který je takovou tou typickou českou smažírnou, a musím říct, že tam bych vám bohužel asi nedoporučil chodit. To jídlo tam chutná to prostě jako v každý jiný takový tý obyčejný restauraci, všechno jsou vlastně kaťáky. Pojďme se tady podívat pod Novým mostem a ukážu vám tady dva podniky, které já mám o sobě moc rád. Každopádně na této cyklostezce se nachází nedávno vybudovaná a otevřená restaurace Hugo. Je to vlastně asi jediná taková fakt jako moderní restaurace tady v Týně, kde si můžete dát, řekněme, takový trošičku lepší jídlo. Hovězí líčka, vídeňský řízek, cheeseburger, fachita, špagety alio, oreo, peperoncini, bramborový ňoky, tatarák, hovězí ram, steak, panenka. Takový to trošku, jako řekněme, lepší jídlo. Nevýhodou Huga je podle mě to, že mi přijde, že jejich otvírací doba je jako zatraceně klouzavá a nedočkáte se ani nějakých jako moc užitečných informací na Facebooku, že by vám třeba napsali, dneska máme tohle special. To bohužel ne. Ale jinak je to asi nejhezčí místo, kam si jít sednout třeba večer na skleničku dobrého vína. Pokud byste radši pivo dobré a trošku toho punku, tak hnedka vedle je Art. Což je vlastně, jak to říct, Art Café Bar. Je taková hospůdka, když si vezmete v okno z okýnka, sednete si k řece a jste v pohodě. Tahle cyklostezka teda vede až do obce Břehy, kde vlastně navazuje potom ještě asi kilometr a pak bohužel končí. Pak musíte pokračovat po silnici, můžete každopádně dojet až na Hlubokou, kdy, já nevím, nějakých asi 7 kilometrů je po silnici a pak máte krásnou cyklostezku, kterou jste mohli už na mém kanále vidět. Pojedeme tedy zpátky, aby jsme se podívali na další restaurace, které bych vám tady doporučil, či podniky. A vezmeme si pojedeme zpátky Číňanovi, ať to máme takový výchozí bod. Protože hnedka nad čínskou restaurací, když půjdete pěšky, můžete projít tudy nebo to vzít zleva, nalezneme náměstí. U náměstí se nachází hotel Zlatá loď, který má i restauraci, což principiálně není vůbec špatný podnik, mají tam klasické hotovky, který samozřejmě nejsou nějaký mega luxusní, ale najíte se dobře a za pár korun. Tady potom na rohu, když pojedeme na náměstí, se nachází nově otevřená pizzerie tady v tom zeleném domě. Mají tam moc dobrou pizzu, je to rodinný podnik, takže velice příjemný. Po pravé straně se nachází kavárna a cukrárna U slunce. Musím se přiznat, že dřív to byl vážně příjemný podnik vedený takovými staršími dámami, což už samo o sobě tomu dává takovou určitou velice příjemnou úroveň. Ale nyní to převzali noví majitelé a jsem z toho trošičku skeptický. Nestíhají, dezerty jsou takové spíše umělé, moc mi to jako nejede. A tady přijíždíme ze zhora opět k hotelu U Zlaté lodi. A je fakt jako v pohodě.
A samozřejmě nesmí chybět náš nádherný kostel. Ten jste mohli v kamenáku vidět asi 100krát. Tak, to jsme si řekli, nějaký restaurace, mám pro vás vlastně ještě jeden podnik, a ještě dva vlastně, správně řečeno. Potom tady na Brašově je to vlastně pěší zóna s možností projezdu cyklistů, máme tak nějak všechno, jídlo, Větnamce, železářství, květinky, autopotřeby, vlaky, máme tady dokonce i kebab, což je asi jediná možnost, jak se po půlnoci najíst něčeho teplýho, když nechcete třeba pikádor z benzínky. Co vám určitě bude příjemně zajímavý, je hostinec na růžku, což je přesně ta hospoda z Kameňáka. Je to ona. Pro nás je ale mnohem důležitější to, co se nachází pod ní, a to je bridge bar, dole má cukrárnu a nahoře je to skvělý bar, mají tam výborný rumy, výborný pivo, Bernarda a Plzeň, pokud se nepletu, a co navíc, tak dělají fantastický burgery, asi nejlepší ve městě. Posledním tipem na to, kde se najíst, tak ten je trošku schovaný, ale nikdy by mě nenapadlo, že něco takového v Tejně bude. Tento podnik se nachází vlastně na výpadovce na písek. No, výpadovce. No, v Tejně, kam se pohnete, tam někam vypadnete, že jo? Nachází se na Písecké ulici, doufám, že si to říkám správně. A jedná se o vietnamskou restauraci Le. Nebo Les. Já se přiznám, že nevím, jak se to čte, fakt jako netuším. Je to tohle. Ono i na Facebooku není to úplně jako jednoduchý, protože se to tam píšou přesně tak, jak se to píše. Je to Le. A mají tady opravdu autentickou vietnamskou kuchyni, nemyslím tu čínskou, co jsme byli na začátku, tam to mají samozřejmě jaký Vietnamci, ale je to taková ta jakože čínská. Ale autentická vietnamská kuchyně a je to fakticky báječný jídlo. Není úplně jako ani levný, ani drahý, ale je fakt skvělý. O tohle jsem si odřel dveře auta. Na to bacha, sem pojedete, on to není vidět, když sem odbočujete a velice snadno to trefíte. Tak. To jsme si samozřejmě, ale tady můžou jezdit cyklisti? Hustý? Tak fajn. To jsme si řekli samozřejmě nějaká ta základní restaurace. A teď vám chci ještě ukázat pár pěkných míst, na který se v Tejně třeba podívat. Vy jste teda mohli vidět samozřejmě most z Kameňáku. Najdete tady mnohem víc míst z Kameňáku, bohužel třeba kasárny jsou zbourané v tuto chvíli. Tohle je tedy starý most. Jehož historie se datuje, to si nevidíte na Wikipedii, že jo? Proto na mě asi nekoukáte. Je to fakt starý most a co je hrozně hezký, že třeba v létě se tady dělají třeba kubánský večery, kdy tady hraje hudba, míchají se tady drinky na mostě a tancuje se tady, je to úžasný. A až překvapivý, kolik akcí se v Tejně dělá. Dole třeba se dělá pivní festival, kde jsou mini pivovary, můžete pít. Naposledy jsem tam byl, tak jsme se potom asi do 4 do rána doráželi právě v bridge baru. Takže to je takový trošičku divočejší. Dalším místem, které určitě stojí za návštěvu v Týně nad Vltavou, je architektonická památka. Která je malinko schovaná, není úplně snadný najít. Tak, jsme v ulici Na Brodech. A naše architektonická památka, a ji vždycky hledám, nevím přesně, kde se nachází. Naše architektonickou památku vidíte po pravé straně ten žlutý dům. Ano, přátelé, tady bydlili Novákovi v Kameňáku. Paráda, co? Architektonická památka. To jste asi nečekali, že? No a zdálo by se, že v Tejně je to skoro všechno. Až na jednu důležitou věc. A to je místo, které vy už moc dobře znáte, ale dovolím si vám ho ještě ukázat. A tímto místem je rozhledna Semenec. Rozhledna Semenec není ani tak zajímavá, protože to je rozhledna, ale je zajímavá proto, jaký nabídne výhledy, které jsou naprosto nádherný. Je ale pravdou, že na rozhlednu Semenec bych vám doporučil jet spíše autem. Má to dva důvody. Za prvé, je to furt do kopce, což tak jako rozhledny bývají. A za druhé, nenachází se u ní žádné občerstvení, nic. Takže co si nedonesete, to nemáte. Takže taková ta myšlenka, dolezu na rozhlednu, dám si pivo nebo límo, to tady bohužel nefunguje. A jsme tu. Rozhledna Semenec.
zamknout. Zamčeno. Rozhledna je volně přístupná a má velice úzké, prudké a chtěl by si říct až nebezpečné schody. Jsem velmi rád, že mám helmu. A z téhle rozhledny vidíte tajno. Vidíte i řeku, ale celý tenhle výhled tady vlastně hrozně kazí tyhle keře. Proto bych vám rád ukázal mnohem hezčí způsoby, jak se podívat dolů. Ani nebudete muset tady po těch strašlivých schodech lozit. Paď. Budem hnout. Je lepší se rozjíždět se zapnutou koloběžkou, takový typ od karotky. Pokud chcete výhled na řeku, tak stačí k sem k zábradlí. Boží. Ale pokud chcete spíše výhled na Tejn, tak si musíte vydat tady po zeleno-modré. To je zelená nebo modrá? Podle mě to zelená. Se žlutou. Ujdete třeba na kole 50 metrů a dostanete se na úžasnou a chtělo by si říct až romantickou vyhlídku, které to kazí jedna jediná věc. A to jsou lidi, co chodí okolo. A dostanete mnohem krásnější výhled na Týn nad Vltavou, než je právě ze samotné rozhledny. Tohle je prostě nádhera. Temelín, okolo kterého pojedete, když sem pojedete z Budějovic, je to mimochodem fakt jako hodně zajímavá pojídaná, protože jedete těsně u těch chladících věží a vidíte vlastně tu vodu, jak je tam střikována pro to chlazení. A pak jste v Týně. Týn samotný asi není město, ve kterém byste strávili několik dní, možná tak den, ráno přijet, projít se, podívat se třeba na další místa z Kameňáku. Na náměstí je potom Muzeum Vltavínu nebo něco takového. Musím se přiznat, že Muzeum Vltavínu, víte, co jsou Vltavíny? To jsou kameny, přátelé. Muzeum kamenů. A tohle bylo teda moje video s tím, co krásného máme v Týně. Samozřejmě se můžete dojet i po cyklostezce z Českých Budějovic. Je to nějakých asi 30-35 km. Pak se tady občerstvit a jet zpátky. Pokud byste na koloběžce, tak samozřejmě můžete si někde píchnout kabel. Věřím tomu, že v Hugovi ani v Artu to nebude problém. A co navíc, tak na náměstí se nachází infocentrum, ve kterém si můžete půjčit jak kolo, tak koloběžku, tak i elektrokoloběžku. Což je podle mě jako fakticky hodně fajn. To bylo takové video z Týna. Pár míst, které si myslím, že stojí za to vidět, stojí za to navštívit, když sem přijedete. Takže se mějte strašně moc krásně, budu moc rád, že budete odebírat můj kanál. Co jsem chtěl říct, začíná nám docela prudká zima. Což mimo jiné znamená, že trošičku se sníží počet vydávaných videí, samozřejmě nebude ani tolik novinek. I když minimálně ještě 7 fakt zajímavý koloběžek nás čeká. Tak se mějte moc hezky, no a zase příště. Čau.